Je to třeba i ten důvod, proč už nejseš ve vatě? No jasně. Myslím v pořadu ve vatě. No jasně. Jestli si kupuju token nebo bramboru, jo. Ještě ti musím ukázat jednu věc. Já miluju tyhle lidi. Proč to ten Radovan vlastně dělá, jo? Sixoju se dodatečně ještě jednou po 50. omlouvám. Co ráče, ty s nám hajzle znesvětil chrám. Myslím si, že zabili formát, který měl před sebou velkou budoucnost a oni ho zavraždili. Jak se to bude jmenovat? Boomer a syn? Ale vlastně to bude Boomer a syn. Děkuju za tuhle otázku. Tohle je skvělá otázka. Že by mi někdo jako ty položil tolik otázek, který jsem nikdy neslyšel. A za to hrozně děkuju.